úterý 21. září se na Libereckém náměstí před Radnicí konal Krajský den čistého ovzduší a to s bohatým doprovodným programem k tematice uhlíkové stopy. Na této akci se můžete seznámit, jak třeba s měřícím vozem, který tady stojí a ukazuje, co všechno dokáže terénně měřit, vlastně dá se říct, kamkoliv přijede. Pak tu máme akci se panem Smokemanem, jak se mu říká, je to vlastně odborník na topení, efektivní topení v domácích topeništích, takže vlastně ukazuje, jak topit, co nedělat, co vlastně způsobuje nižší efektivitu vytápění a tím vlastně i učí lidi, jak efektivně i z finančního hlediska topit, ale samozřejmě má to i dopad na čistotu ovzduší. Na jednoho obyvatele kraje vychází průměrně 9 tun emisí skleníkových plynů za rok. Tento ukazatel se nazývá uhlíková stopa. Vyplývá to z nové studie, kterou si nechal zpracovat Liberecký kraj, a to jako jeden z prvních regionů v České republice. Cílem je nejen stanovit uhlíkovou stopu, za kterou odpovídá Liberecký kraj, ale také určit a vyčíslit nejvýznamnější odvětví, která uhlíkovou stopu zvyšují.